slibnost, pozdrav. Pracovním klusem vchod, C na levou ruku. SM, od stěny ke stěně 5 metrů. A na pravou ruku. E, střední krok. C, pracovní klus. C, A, vlnovka o třech obloucích. Čajem. A, X, A, pracovní cval a kruh jedenkrát kolem. A, pracovní klus. A, X, C, kruhy změnit. C, X, C, pracovní cval a kruh jedenkrát kolem. Čím dál tím lepší. Málo kladivo. My jsme to dělali expresně, normálně že jsme to zalili studenou vodou. No. C, přímo. HK, cvalové skoky prodloužit. K, pracovní cval. A, pracovní klus. B, X, B, kruh. A ze středu X stát nehybnost pozdrav. Ten přijde až opustit obdélník a krokem na dlouhé otěži. No, dokončil.